Zdravím přátelé a vítám vás, tuším, u páté části? Jo, řekněme, že u páté části Let's Play série na hru WWE 2K16, konkrétně od herního modu Showcase. No a bez keců rovnou pokračujeme dál. Kdo byl další pán na holení? A Undertaker Monday Nitro 1999. Kurva, to je let. Jo, tohle je bez ukázky, aspoň nás to nebude zdržovat. V poslední části jsme měli pár zápasů proti frakci McMahona. A to vypadá, že už je asi zažehnáno o tady to období celkově. Jestli si dobře vzpomínám, ale... No, radši držím hubu, fakt nevím. Je tohle poslední Austinova šance na zisk titulu? No, uvidíme. Uvidíme, co na to Undertaker. Už jsme ho jednou pohřbili. Ten sviňák se vyhrabal a je tady znova. Zas tady bude prudit. Mám vždycky z toho chutí tady ty ukázky vypnout ty nástupy do ringu, ale... Ať mám ten let's play kompletní, a to tak to tam nechám. Počkáme si na příchod mrtvého muže. Pak tam nastoupí náš křestýš. Nakopeme mu prdel a jdeme dál. Koukal jsem, že máme za sebou 57%. Myslím si, že tak nějak. Takže od konce tady toho nás dělí de facto už jenom pár zápasů. Pak tam zbývají ještě takový speciální z doby, kdy Austin nebyl Stone Cold, ale byl to Stunning Steve Austin a tak dál. Ty si dáme, až dojedeme tady tu hlavní storyline. Dáli si to tak říct. And remember, while Austin was still CEO of WWE, Austin signed this match tonight with a stipulation that if there was any corporate interference, Paul that the Undertaker will forfeit the title to the Rattlesnake. Well, look at that man right there, promoter. This is why Mr. McMahon is so confident. That, plus the fact that Vince and Shane took the heart out of Austin last night. I'm telling you, nothing is going to ruin this celebration. This has been promised to me, a night to remember forever by Mr. McMahon. Jo, kámo, máš hrozně krásný té elastiáky, ale už to ukončí. Jsem zvědavý, jestli se tady objeví American Badass gimmick Undertakera. Ten jsem měl nejradši, jo. V té době jsem mu hodně fandil. Tak snad se tady ukáže, borec. A Jim Ross. A King Lover. A je přichází šampion. Minulý i budoucí. Minulý i budoucí šampion Stone Cold. Stone Cold Steve Austin. Will it indeed be a night that we will never ever forget? Austin's not lost any of his heart. Oh yes he has. Tak jo, holky, jdeme na to. Damage Undertaker, jasně. Klasický úkol, než ze startu zápasů. No stopping the Undertaker, ale já ho zastavím, nebojte se. Žádný strachy. Hopa. Undertaker 99. Tak.
The Undertaker is the most evil, demonic son of a you-know-what that I've ever seen and been around in my entire life. You want to talk about evil? What about a CEO that rewrites his own contract because he knows he's going to lose the match? Well, I don't call that evil. Nebo je, zatím se jeví neškodně, takhle. No, to se určitě brzo změní, Adam. No tak. Ajajajaj, už to začíná. A požený reakce, kurva ponoční. To jsem si asi neměl pouštět, tady tu hru zrovna. Sakra, sakra, sakra. The most effective striking here. Steve, jo lidi, pamatujte si, ponoční šichtě, člověk nemá takový reakce, jaký by si přál. Dělej kurva tyhle postavone. Celou dobu tady mačkal ten posraný analog nahoru, aby si ho chytnul za hlavu a postavil ho. A nic. Dělej, pojď dovnitř. Tady. Dělej. Já, akorát. A Undertaker začíná zlobit. This is him shooting his big shot. And if he doesn't get it done tonight, no. If Austin doesn't get it done tonight, his career will continue. To jsem kámo nečekal takovou svinárnu, že mi tam hodíš. Tak ale kámo, Austine, dělej něco. No tak postav ho ale. Hej, co to je s tím, ty vole? Tady drtím na analog jako chůj a úplně k hovnu. No jasný, jak mi nám sedět to. No je moc pozorný od tebe. Já to prostě nebloknu, já jsem úplně zpomalenej. Can the toughest SOB in WWE history regain the title? Tady vratečka kámo a opět se chytá iniciativy chřestíš Texasu, jelej. Ne, zpátky. Tak to jsem nečekal. Já jsem to zakřik, že ten Undertaker je nějaký neškodnej, ty vole. Tak. To by si chtěl moc, Mařenko. Just making his presence felt there. A tak, Steve, dělej. Neblokuj to. Dobrý, dobrý. Ne. Velký špatný. Undertaker is not someone to. To není dobrý, ty vole, to. No dobrý, už mě nech bejt. Písáku jeden zarostlej. Pecka. I don't even know why Austin's still here. He was scheduled for the camel clutch being applied. No tak, už to nech, ty vole. To ne, já. Musím nějak zakročit už, ty proti němu. To se mi vůbec nelíbí. Signature, teď to blokne a já tady vybleju duši. Strike Undertaker in the ring. Oh, velice rád. Já jsem ale kopnul, kámo, jo, pěs, co to bylo? Mění se, nic. Clothesline. Oh, double clothesline. Pěkný. Austin must win the WWE title, or the McMahons have decreed that Austin will never, ever get another opportunity to compete. Jo, takhle tam je domluvat, jo, mezi McMahonem, že jestli Austin teď nevyhraje titul, tak už ho v budoucnu nebude mít šanci nikdy získat. No tak, Stone Cold jde. Tak, ještě, Stunner, ne? In the history of WWE, the man that's never lost at WrestleMania, The Undertaker. Undertaker with a reversal. Už se myslel. Hezky, hezky. Jo, dobrý. And hits a stunner on The Undertaker. Austin's got the match won. This is over. Two count. Ty vole, já toho Berera sestřelím. Ale už jde Austin. Nahned stunner, kámo, nahned. Jako by se nic nedělo, prostě. Puk, čau. Co teď, co teď? Dělejte úkoly, co mám dělat. Perform Stunner Undertaker in the ring and go for the pin. OK. To se nesmím vyblokovat. Ty vole.
There's not a person in this arena who thought that was it. And this is where Austin is the most dangerous when his back is up against the wall. Tak. This may very well end it. Oh my. Steve Austin. Jasně, vyfakuj ho, to víš, že to je důležitý. He's going for the pin. Ty vole, já věděl, že to nepůjde jen tak lehce. Ale já mám další finisher, jak to? Já se nadejchám, trošičku stavinku si nabereme. Doufám, že to není chybný krok. Teď to blokne? Ne. Tak, teď už musí jít. Dělej, počítej kámo, počítej. Ty vole, to snad není možný. Ten sičák se prostě nenechá, tyjo. No, on má signature, za chvíli přijde finisher jeho. Ne, já se musím nadýchat, já musím jít staminu, tyjo, protože... Ale je to Undertaker z 99. ale můj Stone Cold je až o 4 roky starší. What the fuck? Good night. Dobrou noc. Postav ho ale, tyjo. Jako ovládání u té hry je docela toporný, tyjo. Mě zajímalo, jestli je u 19 lepší, tyjo. No, snad jo. Že od té doby, co wrestlingový ani MMA hry nevlastně THQ, tak šla hratelnost těžce do hajzlu. Jako. Kdo pamatuje starý wrestlingy od THQ, jistě mi dá za pravdu. No tak, kámo, počítej, dělej, tak hned. A už jsem myslel, že to zase vykopne. Krásný Stone Cold je krásný. Opět jsme šampiony. This is a tragedy. It's a travesty. JR, this is just awful. Stone Cold is the WWE champion. Start your celebrating, folks. This is a night that we're never going to forget ever. Musela být atmosféra. Ajaj. Ochutnal jsem Austinovu krev a to se mi líbilo. First blood. Ops, ta jivka, jo. This one way or another will be the end of an era. Austin, when the Undertaker defeats you, you will never again in your professional career. Když mě Undertaker porazí, už nikdy nebudu pokračovat v profesionální kariéře. If you are somehow victorious, jestli nějak vyhraješ, nikdo z těchto lidí už nikdy Vince McMahon ani neuvidí. Ty vole. To podepsal jeho krví, jo. Somebody's gotta go and go for good. The hell with business. With Austin, it's personal. Somebody's gonna bleed. Somebody's gonna leave. It won't be the end of an era. It'll just be the end of you. And that's the bottom line. The Stone Cold said so. Wow, hustý promo, hustý to. Takže jestli vyhraju já, tak Vince už tam prej nikdy nikdo neuvidí. Jestli prohraju, tak opět žádná šance na zisk titulu a samozřejmě ukončení
profesionální kariéry. Či takový career match na First Blood. To jsem si myslel, že už od toho Takera budu mít pokoj, ale ty jo. Koukám, že v reálu tam byla mezi tím Austinem a ním docela velká kosa. Kosou myslím nenávist, samozřejmě, nebo rivalitu. Introducing first the challenger, representing the corporate ministry, weighing 328 pounds, the Undertaker. Undertaker lost his last match and the Smoking Skull belt to Austin at the first fully loaded event, but got in some late licks after the belt. Bad blood here to be sure. Well, Undertaker's going to put that rattlesnake 6 feet under. Mark my words, JR. Tam nemá ani pole Berera, že ne? A Polovi stačila jedna ťavka od Chřestíše a už neukazuje, paráda. Nebo že by s ním v té době už nepek? No, v kolikátým vlastně Pol umřel, ty jo? Se nespomenu, nevím. Tady je šampion. Teď už aktuální šampion. Ježiš, ten McMahon za ním tam, pane bože. Ale mám takový neblahý podezření, že se McMahon v tomhle fightu taky objeví. Ježiš, já mám furt... On má to čelo ještě zalepený, jo. Tak to asi začnu krvácet docela rychle, si myslím, ne? Řekl bych, že jo. Well, he's a disgrace, if you ask me. He can't be a champion. He's a beer-swilling, contract-cooking, middle-finger-flipping animal who has no place wearing that title. Tak jo, dostanu facku přes čelo a konec, jo. Damage Undertaker. And here we go. Yes. The WWE title on the line. And remember, the first man to bleed loses. It will be the end of an era before our very eyes. No jasně, pro ty, kdo by snad neznali pravidlo First Blood, tak ten, kdo první krvácí, prohrává. The rattlesnake attacking before the bell even rings. Cheating like always, JR. This match can only be stopped by the Red Cross. Tak, dupni mu na to nohu ještě jednou, ne. A radši utíkej, ty kre. Ty sráči. Tady jsou zbraně povolený vlastně, co? Nic nebude. To bloknul, ne? Ne, dobrý. Gukmal. Irish with the Undertaker in the ring. No problem, bro. The Undertaker, 6'10 and a half, almost 330 pounds. What it's like to be. Oh, what a battle we have here, JR. Undertaker sits right there. Jsme dlouho neměli ten VTA moment. To klikání, myslím. What the hell is the Undertaker doing? Abusing the official. Whoa, he tripped over the referee. That comes back to haunt the Undertaker. He's at Austin's mercy. What's Austin going to do? That rattlesnake's about to strike. Undertaker's in big... Wait a minute. Yes, the Undertaker's tied up at his mercy, as you said, but... Aha, ten se to 100% vloží, ten to nechá jen tak. Look on his face, I'll tell you that. Hey. Here comes Shane McMahon. Oh, bam! Na shledanou. Těšil nás. Díky za návštěvu, šéfe. Vykupává Shane k tátovi. Now Stone Cold can turn his attention once again back to a helpless Undertaker. Whoa, wait a minute. Tak to trošičku nahrál Taker.
And now Undertaker has the advantage. Ty, já jsem zase netrefil. Oh, what force behind that kick. Ty vole, zase ne, to si děláš srandu. Já jsem fakt zpomalený film, ty. Fakt, že jo. Ne. Aha. Tak, kámo. Takhle se nám to líbí podstatně víc. No, seber tu židičku, nestýd se, kámo. Kolik ta židle bere? To je to zaplňuje docela dost. No. Juhne, že jo. Jasně. Nic nebude. To bylo dobrý. Signature, jasný. Oh my, Steve Austin. Hit Undertaker with a stunner in the ring. Musím ale udělat chytře, aby mi to nevyblokoval. Borec. Tak to jsem chytře neudělal. Mluvím tady o chytrým provedení a pak to takhle zajebu, tyjo. No tak, nech mě bejt, brácho, nech mě bejt. Oh, that chair has got to hurt. And bashes him with a chair. Undertaker can not only beat you down. No! He beats your head before the match, giving him an advantage from jump street. Really pushing his opponent to the limit here. Watch it! Ne, ty vole. Aj, už. Už se mi to dostává spod kontroly, ty vole. Tady to není dobrý. Tohle vůbec není dobrá věc, ty vole. Kurva. Tak vlastně ne, zpamatuj se do prdele. Mám. Vyblokoval jsem finisher. Nažer se, sráči. Tak, postav se. To mi jako bloknul finisher, jo, ty vole. Ty vole, já to prostě nevychytám do hajzlu. Vypište huby, kolik komentátoři posraný. Tak vstávej, kámo, vstávej, dělej. Nedělej chcíplou, ty vole, rybu, dělej. Postav se, než se postaví von, ty vole, to je hovado. Neplaš se nikam, ty kokote. No, já to jebu, ty vole, do píči. To jsem, ty děvku jedna. Jemu teče krev, ty vole. To si děláš kozy, ne? Tak já tady prostě musím opatrně, ty vole, abych mu neublížil. Už to začíná srát, ty vole. No, dělej, náběj. Prostě vyhraju a stejně mission failed, vole. Objektiv, vedek. Sorry za můj slovník, lidi, ale teď to asi bude hodně, hodně peprný, vole, protože už jsem fakt nasranej. Když už ty vole vychytám to moje pojebaný blokování, tak prostě prohraju, protože jsem vyhrál. Dělej, naháš ho, nasázej ho. No, ještě si dupni. Ještě si dupni. Stávej, vole, z té země, no. Kam pak, Linsku? Jo, baseballku, vole. Ne, vemu to, tak je hodnej. Ale bacha, Austin, aby se moc nezranil, jo. Že Undertaker je takovej... Undertaker je takovej docela chatrnej, vole, podle všeho. Why is the guy his opponent and what's he going for here? Co je, vole. Pa. Takhle, Vinci, i Undertaker. Pro každýho z vás mám jeden prst. Tak pojď, dělej, nezdržuj to. Dělej, kam jdeš, ty vole, tady jsem. No jo, je to velice osobní, my víme. Ale to můžeme skipnout, že jo? Skipnout, povídám, to můžeme, jo. To už jsme viděli. Já. Wow,
No, to bylo to přísný, bráku. Drsný, jak šmrkl papír. Ty vole, zas to nebloknu, ty vole. Teď mi vrazím krev a nazdar. Wow, Austin's just opening a can. Tak. And that'll knock the air out of you. And as you probably know, you kind of need to breathe if you want to win. No tak, seber to, ale bráku, dělej. He's in full-on attack mode now, and bashes him with the chair. Well, it'll take a minor miracle to come back from this. Takhle ještě vlastně můžu, jo. Co on? Jak moc z toho dostal takový kotol, ty vole, to... To snad ani fyzicky není možný, ne? Tak. Tak. Ne. Co on tady dělal s tou berlou? I mean, man, be careful, you're crippled. You think he's really hurt? Oh, don't hit a cripple. Oh, right hand. Well, he's got a handicap. Don't hit a cripple. Well, he needs all the best parking places. Jo, já vím, že cripple tady myslí něco jiného. Je zbrzačenej, ale... Wait a minute, ooh! Undertaker, beating Austin with a punch. Hard shot to the spine. Hit him in the head, hit him in the head. Uh-oh, watch it. Ho zahodil, ty, jak nějakou hadrovou panenku, ty. Intimidation. Somebody's got to bleed. Somebody's got to bleed here. Ah, X-Pac. And Austin driving the... Dude, that's Steinberg. That's X-Pac. X-Pac? What the hell is he doing? X-Pac. Tak tady ti musím načnout ty každýho, kámo. Right out of the hand of the Undertaker. Now look out! TV camera! Austin, the commandeers of TV camera. Hits the Undertaker right between the eyes. Undertaker's got to be bleeding. Shane toho moc nevydrží, kámo. Bacha na to tejkra, bacha na to tejkra. Jo, teče mu krev, konec. Co je tady to za divočárnu? Ne, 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 Tom Stupide Driver, ne. A... Chudák rozhodčí. Pojď, Stunner, ne asi. Nerozloučenou, těšilo nás. Ještě tady tomu mrzákovi. Tak, přijde Shane pro jeden? Ne. Tak tady, to je parádní zakončení. Paráda. Jaký filmeček, prosím. Jo. After a grueling match, Austin stood victorious. Triple H and The Rock crashed the party, but Stone Cold was able to fight off The Undertaker and walk out WWE champion. Austin held on to the championship until SummerSlam, where he lost it to Mankind in a triple threat match. However, the very next night on Raw, Triple H would reign supreme. It's all about Triple H. He is now champion. Ah. With Survivor Series approaching, Stone Cold was pitted in a triple threat match against Triple H and The Rock for the WWE Championship. Come here, you little bastard. But before the event could even get started, disaster struck. Oh. Tady nám začíná kosa Triple H a Austina. Tady v těch letech jsem to už sledoval. Surgery, in his absence, Triple H and The Rock dominated the WWE Championship picture, while Austin was left with questions as to who was behind the vicious attacks. I will get my payback, and when I find the bastard that did this, I will take it out on your ass. And that's the bottom line, cause Stone Cold said so. While Austin questioned other WWE superstars in search for answers, the truth finally came out. I did it. Rikishi? I did it for The Rock. Proroka to udělal? During the No Holds Barred affair, Austin attempted to pay back Rikishi for his dastardly deeds. Rikishi's gonna be rotated!
But the police intervened. Stone Cold would have to wait until the 2001 Royal Rumble to get his hands on Rikishi again. And with action at a fever pitch inside the ring, Austin's number was drawn. Here comes the rattlesnake! He's here! What? The guys have no business here! I'm solving Stone Cold! With Austin in the game in a heated battle, the Rumble raged on. Solidní promo. No a tady s tím promem to vážení dneska utneme. Doufám, že se epizoda líbila, jestli jo, hoďte odběr, hoďte like, případně nějaký ten koment. A tady to se necháme na další díl. Mějte se fajn a čau.